Někde na YouTubeku jsem se doslechl, že v první minutě videa má být tvůrce co nejvíce obezřetný, protože nějaký YouTube algoritmus si hlídá, jestli mluvíte nějak sprostě, jestli v té první minutě řeknete něco nevhodného, sprostého, pak můžete mít žlutý dolar a na YouTubeku nějaký ty problémy a takovýhle kraviny. Takže přátelé, vzhledem k tomu, co chci dneska komentovat, tak první minutu budeme jenom na sebe tak pěkně mile koukat. No, dobře. Hele, tato záživná tiskovka, nebo tiskovka, pardon, Before the Clash, kde tedy byla Lady D, potom ten tajec Šemale z Thajska a Mikulášek se Žralokem, tak jako musím říct, že jsem se bavil, ale furt na kotrmelce, jako odsněk se to nemělo, ale v tomto videu si rozebereme pár věcí, pár poznatků, hodně se tam mluvilo také o mně z začátku, takže koho zajímá, má reakce, nějaké pointy plus x nějakých inside info věcí, tak koukejte, sledujte. Ale ještě než úplně začnu, tak přátelé, na Hero Hero vyjde po pár hodinách, co vyjde toto video, tak pár hodin na to na mém Hero Hero vyjde video a čistě jenom reakce na Žraloka a na to, jak vlastně zmínil a řekl, že se mnou chce mít jako ten zápas a tady tyhle kraviny, ale že chce jako hlavně Before the Clash a ne samotný zápas. Já se totiž musím přiznat a trošku se vypovídat, že tenhle přístup mě teda přijde hodně, už jsme za minutou, mě přijde teda hodně zvláštní na hovno, takové jako úplně debilní prostě. Já když už mám mít něco se Žralokem, jako tak jako s ním nechci mít nějakou debatní kroužek, ty vole, nebo nevím co, ale jdu tam hlavně kvůli tomu samotnému zápasu. Já vím, že ty věci okolo k tomu patří, ale prostě tenhle jeho přístup nebo tenhle jeho postoj mě přijde teda úplně ultra debilní. Rozeberu to na Hero Hero, koho to zajímá, kraviny kolem Žraloka, tak můj Hero Hero. Tam se totiž můžu, abyste pochopili, jako proč to dávám tam, tak tam se můžu trošičku víc rozvášnět a trošičku i vulgárněji mluvit nebo říct některé jiné věci. I třeba to, že vím, co tam Mikulášek pouštěl za video, které vy jste neviděli, já to vím přesně, protože já to video taky mám, takže už se některé asi videa dostávají na povrch, ale pojďme pěkně po pořadě. Přátelé a kamarádi, začneme u Holek. Více o Žralokovi na Hero Hero. Ale nebojte, nebudu tam říkat žádný jako insight, info skrz ty fotky, videa a tak dál. To je mimo mě, prosím vás. Tak jo, sorry, mám tady psa pod sebou. Začneme u Holek, to totiž bude rychlejší. Lady D a ta, já nevím, jak se jmenuje, prostě ta hovnová princezna. jsem rád, zpočátku jsem byl rád, že vlastně Nikola se jmenuje, nevím jak dál. Nikola. Lauberová, vzpomněl jsem si, vidíte, mám vybouchanou hlavu, stejně se nakonec vzpomenu. Tak jako musím říct, že i ta Nikola se nakonec, aspoň z začátku, jako rozhodla jít nějakou tou cestou, která zní poměrně rozumněji, než fakt ten extrém, který dělala na první tiskovce. Já si myslím, že jako hodně s ní promluvil někdo z vedení z Clash, ale třeba se pletu, je to jenom nějaká moje domněnka, myšlenka. Ale vlastně, když tyto dvě holky teda z začátku začaly si tak nějak ty věci vyříkávat, tu jejich kauzu a podobně, mě to teda vůbec nezajímá. Já se musím přiznat, že jako to fakt mě přišlo nejnudnější, já jsem u toho vlastně usínal. Ale OK, řekli si prostě, co tam jak je, něco s těma bradavicema, což vlastně bradavice nejsou, jsou to vyrůstky a podobně. Ale musím říct, že já jsem vlastně rád, že to celé vyeskalovalo a teďka se to nějak uzavřelo tak, jak to prostě je. Protože na ten zápas se vlastně těším a myslím si, že téměř všetci a hlavně v hale to uvidíme a poznáme, budou fandit právě Lady D, protože Lady D se díky těm událostem dostala do role, že fakt bude jako i oblíbená u fanoušků, i když z těch telefonátů to tak až tak nevypadalo, k tomu se taky dostanu, ale rozhodně bude oblíbenější než ta druhá a naopak ta druhá, ta Nikola se pasovala jako do role jedné z nejvíce, jako, no, nechci říct nenáviděných, ale jako, no, prostě hodně negativní. Jo? Hodně negativní jsou věci kolem ní a může se za to sama, ale já jako musím sám říct, že vlastně díky těmto věcem se na ten jejich zápas jako o to víc těším. Já fakt jsem vlastně jako natěšený a chci vidět, jak Lady D tu Nikolu jako pořádně zmastí, zmlátí. A ještě, že pornoherečka, tak když jí třeba zlomí rypák nebo něco, tak jako, i když já jí to nepřeju, zas pozor, nejsem zlej, nepřeju jí to, ale tak je to MMA, tam se může stát cokoliv, s tím do toho musí šít, že to se tam třeba budou lámat, vole, nosí katy, vole, tržné rány, že jo, u nás u chlapů, že jo, u nás u chlapů je to jedno, nám je to asi burs nebo většině, no, vím o jednom, co má teďka zápas, který tak na gala večeru, který tak na svůj vzhled, jako na svůj vzhled je tak jako na něm lpí, ale o tomto člověku někdy jindy. Takže vlastně musím říct, že jako celek jsem rád, že ty holky to mají takhle a
pojďme k pár věcem. V prvé řadě mě teda fascinovalo, když ta Nikola vlastně řekla, když byla dotázána, co to vlastně mělo znamenat s těma hovnama, proč to dělala, proč to udělala ten důvod. Takže ona vlastně řekla, jen tak, mě to jen tak vlastně napadlo. Což, hej, to je přesně ta nejkrásnější ukázka damage kontrolu. Hej, damage kontrolu, prostě. Když ona viděla ty reakce, které ona nezvládá, že jo, na Instagramu má všude vypnutý komentáře, že nikdo ji nemůže psát a tady tyhle věci, ona to prostě nezvládá, tu kritiku, kterou si ale zaslouží, tak ona ještě teďka na Biforu řekne, ty hovna, mě to tak prostě napadlo, no, tak mě to tak prostě napadlo. Hej, místo teda, aby řekla, hele, jako jo, byla to blbost, prostě, co jsem udělala, nachystala jsem to tohle, fakt to byl krok vedle, šlápla jsem vedle, tak ne, ona je s tím v pohodě, ona vlastně tam mě tak napadlo, abych byla středem pozornosti, aby byla sranda, hej, ty vole, sama se jako víc zabředávám do těch hoven asi, že jo, nebo něco takového. A pak ta věc, kterou, hej, přisahám bohu, že se mě udělalo reálně špatně, jo. Každý má nějaký vkus, pokud jde o jak se komu, jaká baba líbí, to je naprosto v pořádku. Ale musím říct, když ona tam šla na ten klin tomu Žralokovi, aby Žralok dokázal, že není homosexuál, hej, to bylo něco tak odporného, jako s obou dvou strany, jo, ale to bylo fakt, zaprvé to bylo tak trapný, debilní, nevkusný, nevhodný, no prostě hrozný, jo, ale asi bych to tady tímhle uzavřel. Jedna věc, mě hrozně bylo líto Lady D skrz ty telefonáty. Hele, jasný, že když tam jsou ty telefonáty, tak člověk musí počítat s tím, že tam budou volat zlí, nepřející lidé. Člověk, když je pod anonymitou, pod rouškou anonymity, tak prostě dokáže být fakt zlej, že ano. A bylo mě hrozně líto, jak jako ta Lauberová, nebo jak se jmenuje, hej, ta si to zaslouží prostě, jako ten hejt, jo. A sama se tak pasovalo do toho, že ji lidi budou hejtovat. Ale jako ta Lady D, jak tam oni snad, já nevím, z kolika telefonátů, které byly na ty dvě, pět, šest telefonátů, tak z toho, kromě dvou, jako tam tři, čtyři telefonáty byly fakt jako škaredy na obě dvě a i na tu Lady D, jo, jako jo, že to prostě vzhledem k tomu, jako co oni dělají, jak se živí, jako za práci a tohle, fakt mě bylo až líto, protože prostě si myslím, že si to nezaslouží a mě je úplně jasný, že teďka no, někteří lidi se na to koukají, však zaslouží, však točí a tohle a má OnlyFans a natáčí, že jo, prostě filmy pro dospělí, ale jako když se na ní podíváte, tak ona se chová rozumně, ona jako není zlá nebo něco takového, jo, prostě a i to, jak se zeptali Žraloka, kterou z těch dvou by si vybral, hej, mě na té Lady D, a možná se pletu, to napište vy, ale já jsem z ní až úplně, a třeba se pletu, ale já jsem z ní úplně cítil, jak je jí to všechno kolem nepříjemný, prostě, jak je jí to, no fakt jako nepříjemný, napadali mi ještě jako jiný slova, ale možná to slovo nepříjemné je asi fakt jako nejvhodnější, že ona tam, ne jako, že tam nechtěla bejt, když asi v tu chvíli tam nechtěla bejt, ale jako koho by si vybral Žraloku, Lady D, nebo tady Všemale z Thajska, blablabla, prostě hej, to je tak nevhodný, nevkusný, prostě já chápu telefonáty, tohle lidi se ptají a tam to bylo nějakých z těch otázek, jestli nejčastější, nebo já nevím, ale jako, no bylo, fakt mě bylo Lady D líto, teda musím říct. Skrz tady to, jak si tam Žralok vybíral mezi něma dvěma a potom mají ty telefonáty, ale seš v kleši prostě a nějaké procento lidí, co sledují kleš, jsou prostě fakt kreténi, no tak jako co si budem povídat, to k tomu patří. OK, holky, nechme holkama, pojďme tomu pro mě zajímavějšímu, myslím si, že i pro vás zajímavější, sorry za skloňování, jsem nafetovaný, ne, nejsem. Venca Mikulášek a Žralok. Já začnu u Venci, mě furt mrzí a říkám to upřímně, že jako Venca i teďka na Biforu xkrát řekl, já si jdu vlastně pro ty tituly, já tam chci ty tři tituly a tohle. Mě to prostě mrzí, že on to jako bere takhle, jo. On tam sice pak potom jako nadhodil, že třeba mu můžou někoho dovést z ciziny, nebo někoho, jo, nějakýho jiného profika a tak dál, ale jako za mě se tohle prostě do kleše jako vůbec nehodí. Mimochodem, šlo krásně vidět, jak Tomáš tam vlastně nadhodil ty váhy, že vlastně ta střední váha, nebo jo, střední, 8-4, pardon, takže vlastně Dynamo, že vlastně řekl, že s ním nikdy nepůjde, takže tam ten pás prostě, jo zase, jo, tak když ho nebude rok obhajovat, tak bych ho měl odevzdat,
ale jako já si myslím, že Dynamic ho chce obhajovat a že Dynamic chce jako mít třeba ještě nějaký zápasy, třeba se pletu, jo, ale aspoň jeden nějaký zápas, aby to obhájil, ale prostě nechce s profíkem, s Vencou Mikuláškem, což já naprosto chápu, jo. U té váhy vlastně, kde je Grznár, tak zase, jo, jestli Grznár jako na to přistoupí, tak co si budeme povídat, ne, či pravděpodobnosti jako prohraje a tak Venca bude mít titul jako od Grznára, budíš v těžké váze, jestli teďka v nejbližší době budu o ten titul bojovat, zápasit já a snad ho jako vyhraju, tak zase jako pokud Mikleš nabídne, půjdeš o titul s Vencou Mikuláškem, upřímně mě to asi jako bude jedno, já za Vejvar bych jako s Vencou šel, ale co chci říct, že šlo krásně vidět, že Tomáš k tomu ani nesměřoval u té těžké váhy, nevím, jestli jste si toho všimli, oni tam něco nadhodili ze Cvernou, jo, jakože by měli mít že by mohl mít zápas ze Cvernou, což teda Venca nakonec, že nechce, pak když tam Mikulášek volal, pardon, když tam Cverna volal, takže se ve výsledku asi na něčem domluvili, nebo jako nevím. Ale zase, mě to je totiž jedno, já ten titul nějak nepotřebuji, ale zase mi přijde nefér, že o ten titul teoreticky zasloužím já, protože mám 5 výher, já mám nejvíc výher z celého kleše, jo, jak kdyby, ze všech zápasníků, takže já ten titul si jako zasloužím, i když mi o něj nejde. Ale přijde mi nefér půjčit o ten titul s Vencou Mikuláškem, anebo někoho porazit a pak ten titul obhajovat s Vencou Mikuláškem. Protože jasný, Venca Mikulášek mě na 90% porazí, jo. Šance na to, abych ho porazil, tam je, ale malá, buďme upřímní, malá. Takže z největší pravděpodobností by mě porazil. A prostě přijde mi to nefér, kurva. Tak ať tam mají nějakou profi kategorii, pás, Clash of the Stars, profi, prostě profi. A tam ať si Venca ten titul vyhrává, obhajuje a všechny tyhle kraviny, no. Jako nevím, ale zdůrazňuji, je to čistě a pouze na nich. Co ale teda chci říct, že mě mrzí, že furt Venca Mikulášek to nadhazuje, že chce ty 3 pásy, ty 3 tituly. Prostě Venco, pro tebe ty pásy a tituly vůbec nic neznamenají. Pro některý kluky třeba, jo, mě upřímně ten pás taky je jako celkem jedno. Mně jde o ten samotný zápas, protože zápasení prostě miluju a o peníze jsem upřímnej. A jako jestli k tomu budu mít pás nebo nebudu pás, tak je mi to asi jedno. Ale jako nějaká ta hierarchie a to, jak by to mělo a nemělo být. No, nevím, ale tohle jsem určitě chtěl vypíchnout. Potom dále, když jsem teďka u Venci, pak se dostaneme ke Žralokovi. Dále, když Venca tam nadhazoval, mě trošku mrzí, že samozřejmě Venca jako se do Žraloka pouštěl a mě trošku mrzí, že jako některé ty jeho slovní obraty a argumenty mohly být trošku lepší a Žralok si to zasloužilo, už jenom to, že jako Žralok, jak tam říká, že nelže nebo něco takového, to jestli Žralok je nebo není confident, on tam furt Venca, že něco ukáže, pak ve výsledku nic neukázal, jo. To, že má Žralok na svým nářadičku nějaký kraviny, jo, mě to poslalo mraky lidí. Ta hlasovka, co tam posílal, vy jste to neviděli, no to je video, kde ukazuje svoje nářadí a posílá to nějaké holce. On říká, že to ta holka byla náctiletá, já to vím 100%. Jo? Žralok říká, že to je neuvěřitelný a tak, ne, tam třeba taky Žralok. Já nevím, jestli lhal a řekl, že to je neuvěřitelný, ale prostě já to vím, že, a jako vím to 100%, prosím vás, jo? Že prostě Žralok náctileté holce posílal kraviny a tak dále, ale zase, jako je to jeho věc, jo, ta holka dosáhla nějakého věku, takže tyhle kraviny může dělat. A jako asi ve výsledku, proč ne, jako je ví to burst, jo. Jenom si myslím, že jako Venca Mikulášek toho Žralka mohl trošičku víc potrápit, protože prostě Žralok si to zaslouží. A ať je Venca jakýkoliv, někteří z vás tady ho jistě máte rádi, někteří ho nemáte rádi, tak jako já rozhodně logicky daleko víc fandím samozřejmě Vencovi Mikuláškovi, protože prostě Žralok jednu věc řekl Venca Mikuláše fakt jako zas hodně dobře. A to je to, že Žralok si hraje na něco, co není. Žralok oponoval, že ne, že on je takovej, no není to pravda. Prostě není to pravda. Žralok na něm jde úplně vidět, jak až moc silou se snaží působit nějak jakože, jo. Vlastně i to slovo chytře je správně, ale že se snaží působit jako chytře a že na jednu stranu vlastně, že pakliže a tohle a dle, jo, a mluví až nějak sečtile. Ale potom, vole, lup mu přepne a začne, vole, házet protein, nebo sypat protein, házet kladívka a takovýhle kraviny. A on to vždycky potom obhajuje, však já dělám show. No dobře, ale pak teda očividně máš jednu pózu, kde se přetvařuješ.
Protože na jednu stranu přijdeš dneska na tom Biforu, snažil se působit jako rozumně, slušně, vysvětloval ty věci, argumentoval prostě, jo. Tak mi ukáž toho člověka, on furt mele dokola, jo. A pak přijde druhá tiskovka, kde jsem teoreticky já, a je tam Thor a hází po mě kladivou. Takže on na jedné tiskovce se chová jako sečtilej slušný člověk a na druhé se chová jako absolutně totální guma vymletá. Tak je jasný, že se jakože něco hraje, že nějak se přetvařuje. Zároveň ale hnedka k tomu musím dodat a podotknout, že jako mně je to jedno, jo, ale očividně jedno z toho je nějaká jeho hra a já jsem přesvědčený, a třeba se pletu, já jsem přesvědčený, že u něho je mnohonásobně víc hra to, jak se snaží být jako chytrej a že on má, že je rozum, že on je ten rozumnej a o tomhle se rozpovídám na Hero Hero, protože právě to, že on chce se mnou jít hlavně na Before the Clash a ne na zápas, to je přesně ono. On ale se mnou na nějaké mluvené bázi argumentační, prostě my dva proti sobě, on na mě absolutně nemá a to není teďka, že já bych chtěl machrovat, ale jeho argumenty, který měl doposavat, že slovíčkaří, jo, a že vlastně já jsem někde řekl někde, že vlastně vražda, přitom to bylo zabití, jo, a pak, že jsem řekl, že celou dobu, že pořád bere drogy, ale vlastně on je nebere pořád, on je nebere 24/7, on je jenom bere vlastně třeba 3x, 5x týdně, to jsou takový hovadiny, který prostě přece rozbije snad i dítě na základní škole, a jak se se mnou asi na Before the Clash chce bavit a argumentovat, teď já ho tam úplně ve všem rozbiju, že to je to, že já jako to nemám nějak moc zapotřebí. Ale ještě teda k tomu žralokovi vencu už vynecháme. Zase jsem rád, jak řekl, že drží to slovo, on ani jako nemá na výběr, ale jsem rád, že to nadhodil a to je třeba to s tou finanční odměnou. S tou, pokud se nepletu, přišel von, on to nadhodil, já jsem to přijal a OK, když už to tak bere jako hotovou věc, pak ten zápas prostě spolu mít budeme. Ale znovu, já jako, a já to nadhazuju tady některým, protože mi pár lidí psalo, hele, a proč mu chceš vzít i ty peníze a podobně? To je jednoduchá odpověď. Jak když se mám x měsíců štvat se žralkem, s člověkem, který ho fakt nemám rád. Ne, že bych ho nesnášel, ne, že bych ho nenáviděl. Mě je ukradený, ale jako nemusím ho. Ale abych se s ním paktoval tady 3 měsíce a pak si měl i ten zápas, ale hlavně tu tiskovku, ten Before the Clash, tak jako já to prostě nebudu dělat jako za pár šušňů nebo za nějaký šušňů. A fakt už chci velký peníze a ty velký peníze budu mít, když se spojí moje prachy a ještě ty jeho, tak už to bude slušná suma. Velká suma. No, už, chápeš, prostě už to bude atakovat nějaký 500 000. Takže chápeš, takže proto jsem jako ochotnej, ale já to říkám na rovinu, upřímně, já prostě to je ten důvod, jo, a možná se to třeba někomu může líbit, někomu se to nemusí líbit, ale upřímně, zcela upřímně tohle je ten důvod, proč já se Žralokem do zápasu půjdu. Jinak bych stokrát radši prostě vzal kohokoliv jinýho, nějakého Čáve nebo já nevím koho, prostě tak to je, jo. Zápas s Mavarem teoreticky jako bejt nemusí, protože teďka má podepsanou smlouvu ještě pod jinou organizací, ti ho prej nechcou nějak pouštět, takže Bůh ví, jestli co, jak bude a nebude. Takže Clash 8 má být vítěz v těch ocelových pěstí a Clash 9 teda, když nebude Mavar, tak by teoreticky byl Žralok, asi, možná, já teďka pouze to zdůrazňuju, polemizuji. Tohle celý jenom na klukách z Clashe, na vedení z Clashe a já jim to samozřejmě jenom tak nějak odkejvu, možná si k tomu něco řeknu, ale jako to je všechno, to jako opět zdůrazňuji. Dobrá tedy, uzavřel bych to pomalu, ale jistě asi tím, že holky už nechme holkama, jejich stardown bych asi vůbec neřešil, Venca Mikulášek a Žralok, Venca si ho mohl jako líp podat, Žralok se snažil působit jako ten chytrý a inteligentní a zase, hele, když já Žraloka nemám rád, tak buďme upřímní, jako svým způsobem se mu to tam i chvílema jako dařilo. Na něm jde vidět, že on není hloupej člověk, jo, to zase jako, on je prostě jenom přepnutý občas, jo, jako, ale na něm jde vidět, že není hloupej člověk. To, že tam říkal, že já jsem mu pochválil, že nemá fighter IQ, ale že jsem mu pochválil, jako, že má dobrý pohyb, aerobní pohyb, že má výborný. Jako on, že mu to udělalo radost a tak dále, hele, super, že roku, že ti to udělalo radost, teďka na tohle video taky koukáš mezi prvníma, nemyslíš, že to nevím. To, že ti to udělalo radost, hele, já umím přiznat a umím, teďka mluvím přímo ke Žralokovi, jo, Žralku, já umím přiznat a umím jako říct věci tak, jak jsou. Já vím, že ty v některých věcech jsi férovej, ale v některých ostatních věcech jsi úplně mimo, úplně extrémně. Jo, a to, že máš dobrý aerobní pohyb, daleko lepší než já, daleko lepší než drtivá, nebo než téměř snad všetci z Clashe, jako tomu tak prostě je, jo. I k tomu ještě musím nadhodit to, že ty zas musíš uznat, že když jsi vyhrál nad Randysem, tak to byla ta tvoje vstupenka k tomu tvému vysněnému našemu zápasu, jo. Protože prostě kdybys prohrál, věř mi, že kdybys prohrál nad Randysem,
tak jako hej, tak našemu zápasu buď dojde tak za 2, za 3 roky, nebo jako bych dělal všechno pro to, aby téměř jindy. Ale já jsem taky férovej člověk a i když to byl boj o Bendu a já jsem v začátku říkal, že fakt jenom když vyhraje Randys, tak prostě jenom s Randysem půjdu. OK, to jsem řekl, to je pravda, to zase někteří, že by mi to mohli hejtři nadhazovat. Mě přemluvili ty peníze, co jsi řekl, že mi dáš prostě svou platu, OK, ale já jsem férovej člověk a vy z toho Randy se porazil, podali jsme si po zápase ruku, byl tam před náma Tomáš Lesy, tak samozřejmě moje slova platí. Ty dodržíš jenom tu jednu podmínku s těma penězma a náš zápas prostě bude, jo. Ale na Hero Hero se rozumíme, proč se mi to prostě nelíbí s tím tvým postojem, jakože hlavně Before the Clash. Jejich stare down, já nechápu, proč si Žralok vždycky bere ty brýle. Protože kdyby stare down je, že se díváš z očí do očí. O tom je stare down, jo? Prohodíš nějaký slova, něco si řekneš, můžeš, nemusíš, ale stare down je, že se podíváš soupeři do očí. Jsou ale zápasníci, kteří se schválně nedívají, OK. Ale jako přijde mi, že ty brýle jsou... Hej, asi jako nějaká zeď, asi nějaká bariéra. Ale Mikuláš, nebo Venca Mikulášek, Žralokovi ty brýle sundal, pak na sebe tak nějak koukali, no a hele, já jsem to úplně prostě cítil, nevím jak vy, ale já jsem to úplně cítil, že ten zápas prostě bude, ty vole, zabíjačka, prostě hej, fakt, že to bude zabíjačka. Ale třeba Venca překvapí a jako bude si nějak víc hrát s tím Žralokem, taky se mi líbilo, že tam řekl, že třeba první minutu klidně půjde na zem, což musím, jako Vencovi Mikuláškovi absolutně potvrdit. Žralok si myslí, že na zemi by mohl Vencu Mikuláška porazit, ale Venca Mikulášek na zemi prohrál jako prostě s Karlosem Vémolou, s i s dalšíma, ale on má tu zem rozhodně lepší než Žralok a i lepší než já, a to já si troufnu, že fakt už mám zem jako na amatéra, fakt jako dobrou, ale stejně vím, že já s Vencou Mikuláškem bych při nejlepším na zemi byl tak nějak jako možná vyrovnaný chvilku, ale stejně by mě někde nachytal na nějakou chybu, něco takového. To, že má Venca Mikulášek slabou zem, znamená, že má slabou proti profikům. A ne proti prostě Žralokovi nebo prostě mě, chápeš, jo? To je point, který tam Žralok vlastně ani neměl, ani nemohl nějak jako vyvrátit, jo? A tohle zase je věc, ze kterou s Vencou musím naprosto jako souhlasit. Venca Mikulášek má možná slabou zem, oproti jiným profikům. OK, ale proti amatérům má tu zem úplně výbornou, úplně vytříbenou. Chápeš prostě. No a to je asi tak všechno, co jsem chtěl zmínit a co jsem chtěl říci. Pokud máte nějaké poznatky, nějaké kraviny, mě to bavilo. Hele, nebudu kecat, mě tenhle Clash prostě jako bavil. A jo, uvidíme, co bude příště. Díky, že jste koukali až sem, mějte se pěkně a buďte dobří. Ahoj, čau.